Přátelé, vítám vás v našem kurzu Matematika všem. Jsme v 10. kapitole, kterou jsme zasvětili jedné z nejvýznamnějších částí infinitesimálního počtu, kterou je diferenciální počet. V našem případě se věnujeme diferenciálnímu počtu funkcí jedné proměnné. V 6. odstavci se této kapitoly se budeme zabývat jednou z nejvýznamnějších částí diferenciálního počtu funkcí jedné proměnné, kterou je průběh funkce. Takže průběh funkce jedné proměnné. Chceme-li si vytvořit nejlepší představu o průběhu funkce fx, je vhodné sestrojit její graf. Kdybychom se omezili pouze na určení několika náhodně vybraných bodů grafu funkce fx a ty spojili jakousi křivkou, mohli bychom získat zcela nesprávný graf funkce, tedy nesprávnou představu o funkci. Budeme se snažit, aby vše podstatné bylo na grafu funkce znázorněno přesně nebo skoro přesně. Při vyšetřování průběhu funkce využijeme případné elementární vlastnosti funkce fx, jako symetrie grafu podle osy y, vlastně jde o sudou funkci, symetrie grafu funkce podle počátku souřadné soustavu, to znamená jde o lichou funkci, opakování části grafu jde o periodickou funkci a zejména metody a výsledky diferenciálního počtu, které ji známe a které nám mohou vytvořit co nejlepší představu o grafu funkce, jako spojitost, limity v krajních bodech definičního oboru funkce, asymptotiky grafu funkce, maximální intervaly monotónie funkce, lokální extrémy, maximální intervaly konvexnosti a konkávnosti funkce, inflexní body funkce. Uvedeme si jakýsi standardní postup při vyšetřování průběhu funkce jedné proměnné fx. Takže budeme poslat, takže zjistíme následující údaje. Za A určíme definiční obor funkce fx a obor spojitosti této funkce, který bude většinou totožný s definičním oborem, protože půjde o elementární funkce a víme, že platí věta o spojitosti elementárních funkcí, která praví, že každá elementární funkce je spojitá v libovolném intervalu, ve kterém je definována. Za B vyšetříme elementární vlastnosti funkce, tedy sudost, lichost, periodičnost. Zase vypočteme nulové body na funkce fx a intervaly, ve kterých je funkce fx kladná, respektive záporná. Tady spočteme limity v krajních bodech definičního oboru a určíme asymptoty funkce fx. Za E najdeme maximální intervaly monotónie fx a tady užijeme větu o významu první derivace pro průběh funkce a lokální i globální extrémy funkce fx, to je užití nutné a postačujících podmínek pro lokální extrém. Za f najdeme maximální intervaly konvexnosti a konkávnosti funkce fx, tady půjde o užití věty o významu druhé derivace pro průběh funkce i inflexní body. Případně dopočteme funkční hodnoty v dalších bodech, například extrémech, případně inflexních bodech a podobně. A za G zkonstruujeme graf funkce fx. Teď to postup není nutné dodržovat dogmaticky, protože například budeme konstruovat graf lineární funkce, tak grafem lineární funkce je přímka, takže stačí vzít dva různé body grafu této funkce a tyto body určují přímku, takže tím máme určen graf lineární funkce. Takže v některých případech je to velice jednoduché, takže není potřeba dogmaticky dodržovat tento postup. Příklad první. Vyšetříme průběh funkce fx definované předpisem fx se rovná zlomku e na x lomeno e na x plus 1. Za A. Určíme definiční obor funkce f. Musí být e na x plus 1 různé od 0. To je právě tedy, když e na x je různé od minus 1.
Ale pro všechna reálná čísla x vždy platí, že e na x je kladné. Proto definiční obor funkce f je množina všech reálných čísel, tedy definiční obor funkce f je otevřený interval minus nekonečno nekonečno. Protože funkce fx je elementární, je spojitá v celém definičním oboru. Za b funkce fx není ani sudá, ani lichá, ani periodická. Za c funkce fx nemá nulové body, protože ve svém definičním oboru je fx stále kladná. Za d určí na limitu pro jdoucích méně nekonečnou a limitu pro jdoucích plus nekonečnou s e na x lomeno e na x plus 1. Určitě platí, že limita pro jdoucích méně nekonečnou e na x lomeno e na x plus 1 se rovná 0 lomeno 0 plus 1, to se rovná 0. Druhá limita je neurčitý limitní typ nekonečno lomeno nekonečném, proto použijeme L'Hôpitalovo pravidlo. Limita pro jdoucích nekonečnou e na x lomeno e na x plus 1, to se rovná, použijeme L'Hôpitalovo pravidlo, limita pro jdoucích nekonečnou e na x lomeno e na x. E na x můžeme zkrátit, takže dostaneme, že to je limita pro jdoucích nekonečnou z konstantní funkce rovné jedné, a to je jednička. Vzhledem k těmto limitám ke grafu funkce fx existují dvě horizontální asymptoty. Minus nekonečnou má rovnici y rovná se 0 a v nekonečnou má rovnici y rovná se 1. Za e spočteme první derivaci funkce fx. F čarou x je derivace podílu e na x lomeno e na x plus 1, což se rovná zlomku. Včítat je e na x krát závorka e na x plus 1, konec závorky, minus e na x krát e na x, to celé lomeno e na x plus 1, to celé na druhou. Čitatel, když roznásobíme a odečteme, tak dostane, že čitatel se rovná e na x, takže první derivace funkce fx je e na x lomeno e na x plus 1, to celé na druhou. Zcela jistě první derivace funkce fx existuje v celém definičním oboru funkce f. První derivace je větší než 0 v celém intervalu minus nekonečno nekonečno, proto na funkce fx je rostoucí v intervalu minus nekonečno nekonečno. Žádné lokální extrémy funkce fx nenabývá. Takže teď počteme druhou derivaci funkce fx, takže druhá derivace funkce fx je derivace první derivace, takže derivace zlomku. Včítatel je e na x, vyjmenovatel je e na x plus 1, to je na druhou. To se rovná zlomku, kde včítatel je e na x krát závorka e na x plus 1, konec závorky, to je na druhou, minus e na x krát 2 krát e na x plus 1 krát e na x, to celé lomeno e na x plus 1, to celé na druhou, to celé znova na druhou, takže e na x plus 1, to celé na čtvrtou. Včítateli vytneme e na x plus 1 a zkrátíme a dostáváme, že druhá derivace funkce fx se rovná zlomku, kde včítatel je e na x krát závorka 1 minus e na x, konec závorky, a vejmenovatel je e na x plus 1, to celé na třetí. Druhá derivace zcela jistě existuje v celém definičním oboru funkce f. Nulové body druhé derivace funkce fx, takže řešíme rovnici f čarou x se rovná 0. To je právě tedy zlomek e na x krát závorka 1 minus e na x, konec závorky, lomeno e na x plus 1, to se na třetí, se rovná 0. To je právě tedy, když 1 minus e na x se rovná 0. To je právě tedy, když e na x se rovná 1, ale jednička je e na nultou. Pokud odlogaritmujeme, dostáváme nulový bod x rovná se 0. Ten dělí reálnou osm na dvě části, v každé z těchto částí druhá derivace funkce fx má stejné znamení, takže vždy stačí vybrat jeden jediný bod, abychom zjistili znamení druhé derivace. Takže tady máme tabulku. 0 je nulový bod druhé derivace, proto druhá derivace v bodě 0 se rovná 0.
otevřeném intervalu minus nekonečno 0 vezmeme bod minus 1. E na minus první je 1 lomeno E, takže 1 lomeno E krát závorka 1 minus 1 lomeno E. První číslo je kladné, druhé také kladné, součin dvou kladných čísel je číslo kladné. A ve jmenovatel je kladné číslo, takže podíl dvou kladných čísel je číslo kladné. Tedy v celém intervalu minus nekonečno 0 je druhá derivace funkce fx kladná. V otevřeném intervalu 0 nekonečno vezmeme bod 1. E na první je E, takže E krát 1 minus E je součin kladného a záporného čísla, to je číslo záporné. Ve jmenovateli je E plus 1, to se na třetí, to je kladné číslo. Podíl záporného a kladného čísla je číslo záporné. Tudíž druhá derivace je záporná a v celém intervalu 0 nekonečno. Přidáme řádek týkající se funkce fx. Takže se podíváme, co víme o funkci fx v otevřeném intervalu minus nekonečno 0. V otevřeném intervalu minus nekonečno 0 druhá derivace funkce fx je kladná. Funkce fx je spojitá v intervalu minus nekonečno 0, který je zleva otevřený, zprava uzavřený. Proto podle věty o významu druhé derivace pro průběh funkce, funkce fx je konkávní v intervalu minus nekonečno 0, který je zleva otevřený, zprava uzavřený. Dále, v otevřeném intervalu 0 nekonečno je druhá derivace funkce fx záporná. Funkce fx je spojitá v intervalu 0 nekonečno, který je zleva uzavřený, zprava otevřený. Proto podle věty o významu druhé derivace pro průběh funkce je funkce fx konvexní v intervalu 0 nekonečno, který je zleva uzavřený, zprava otevřený. V bodě 0 existuje druhá derivace, tudíž tam existuje i první derivace, přechází tam funkce konvexní ve funkci konkávní, proto bod 0 je inflexní bod funkce fx, přesně grafu funkce fx. Žádné další inflexní body funkce fx nemá. Takže máme všechny věci k dispozici, abychom sestrojili graf funkce fx. Spočítáme ještě funkční hodnotu funkce v bodě 0, že to je bod inflexe, nebo inflexní bod. Funkční hodnota v bodě 0 je e na 0 lomeno e na 0 plus 1, což je 1 lomeno 1 plus 1, a to je 1 polovina. Takže zakreslíme osu x, osu y, dále asymptotu minus nekonečno, asymptotu plus nekonečno. No a teď, co víme o této funkci? V intervalu minus nekonečno 0. Funkce fx je v intervalu minus nekonečno 0 rostoucí, konvexní, bod 1 polovina je inflexní bod. V intervalu 0 nekonečno je funkce fx pořád rostoucí, ale je konkávní. Limita pro jdoucí plus nekonečno se rovná 1. Takže ten graf vypadá nějak takhle. Samozřejmě je trochu kostrbatý, to se mi úplně nepovedlo. Příklad druhý. Vyšetříme průběh funkce fx definované předpisem fx se rovná e a v exponentu je minus x na druhou lomeno 2. Určíme definiční obor funkce f. Určíme definiční obor funkce f je množina všech reálných čísel, tedy otevřený interval minus nekonečno nekonečno. Vše fx je elementární, je spojitá v celém definičním oboru. Podle věty o spojitosti elementárních funkcí. Za B, funkce fx je sudá, není ani lichá, ani periodická. Stačilo by vyšetřovat graf této funkce v intervalu minus nekonečno 0 nebo v intervalu 0 nekonečno. Ale budeme to dělat kompletně. Za C, funkce fx nemá nulové body, protože v definičním oboru je funkce fx stále kladná, že exponenciálně nabývá vždycky jenom kladný hodnot. Za D, určíme limitu jak pro jdoucích plus, tak minus nekonečno z E na minus x na druhou. Zvolíme
e na minus x na dvou lomeno dvěma. Zvolíme substituci y se rovná minus x na dvou lomeno dvěma. Určitě limita prejdoucí jak plus, tak minus nekonečno z minus x na dvou lomeno dvěma se rovná minus nekonečno. Tedy platí, pokud x jde jak plus, tak minus nekonečno, potom y jde k minus nekonečno. Dostáváme limita prejdoucí jak plus, tak minus nekonečno, e na minus x na dvou se rovná limitě pro y jdoucí k minus nekonečno. E na y, to je e na minus nekonečno a to je 0. Vzhledem k těmto limitám ke grafu funkce fx existuje jedna jediná horizontální asymptota minus y plus nekonečno a má rovnici y rovná se 0. Za e spočteme první derivaci funkce fx, takže f čarou x je derivace e a v exponentu minus x na druhou lomeno 2. To se rovná e a v exponentu je minus x na druhou lomeno 2 krát derivace vnitřní funkce a to je minus 2x lomeno 2. Dvojky zkrátíme a dostáváme, že první derivace funkce fx se rovná minus x krát e a v exponentu je minus x na druhou lomeno 2. První derivace funkce fx zcela jistě existuje v celém definičním oboru funkce f. Určíme nulové body první derivace funkce fx, takže řešíme rovnici f čarou x se rovná 0. To je právě tedy minus x krát e na a v exponentu je minus x na druhou lomeno 2 se rovná 0. Exponencia se nemůže nikdy rovnat 0, takže tato rovnice se redukuje na rovnici minus x rovná se 0 a to je ekvivalentní tomu, že x se rovná 0. Takže první derivace má jeden jediný nulový bod a to je bod 0. Takže uvedeme standardní tabulku. Takže 0 je nulový bod první derivace, proto první derivace bodě 0 se rovná 0. Otevřené intervalu minus nekonečno 0 vezmeme bod minus 1. Minus minus 1 je plus 1, to je kladné číslo, exponenciál je kladná. Součin dvou kladných čísel je číslo kladné. Tedy v celém intervalu minus nekonečno 0 je první derivace funkce fx kladná. V otevřeném intervalu 0 nekonečno vezmeme bod 1. Minus 1 je záporné číslo, exponencia je kladná, součin záporného a kladného čísla je číslo záporné. Proto v celém otevřeném intervalu 0 nekonečno první derivace funkce fx je záporná. Přidáme řádek týkající se funkce fx, takže si uveďme, co víme o funkci fx. V otevřeném intervalu minus nekonečno 0 je první derivace funkce fx kladná. Funkce fx je spojitá v intervalu minus nekonečno 0, který je zleva otevřený, zprava uzavřený. Proto podle věty obvyklou první derivace pro průběh funkce. Funkce fx je rostoucí v intervalu minus nekonečno 0, který je zleva otevřený, zprava uzavřený. V otevřeném intervalu 0 nekonečno je první derivace funkce fx záporná. Funkce fx je spojitá v intervalu 0 nekonečno, který je zleva uzavřený, zprava otevřený. Proto podle věty o významu první derivace pro průběh funkce je funkce fx klesající v intervalu 0 nekonečno, který je zleva uzavřený, zprava otevřený. Podle první postačující podmínky pro lokální extrém funkce fx nabývá v bodě 0 osté lokální maximum, ale také i globální. Při podmínku nekonečná až do 0 roste, bod 0 do plus nekonečná klesá. Takže bodě 0 nabývá osté lokální i globální maximum. Žádné další lokální i globální extrémy funkce fx nenabývá. No a teď nás zbývá poslední část samotného postupu, než budeme kreslit graf, a to je užití druhé derivace, takže učíme druhou derivaci funkce fx, takže druhá derivace funkce fx je derivace funkce minus x krát e na minus x na druhou lomeno 2, což se rovná minus e na minus x na druhou lomeno 2 minus x krát závorka minus x krát e na minus x na druhou lomeno 2, což se rovná, pokud vytneme e na minus x na druhou lomeno 2, závorka x na druhou minus 1 krát e na minus x na druhou lomeno 2. Určíme nulové body druhé derivace, to znamená řešíme rovnici s jednýma čarama x se rovná 0. To je právě tehdy, když závorka x na druhou minus 1 konec závorky krát e na minus x na druhou lomeno 2 se rovná 0.
Exponenciál je vždycky kladná, proto se tato rovnice redukuje na rovnici x na druhou minus 1 se rovná 0. To je právě tedy, když x na druhou se rovná 1, a to je právě tedy, když x se rovná plus nebo minus 1. Body plus a minus 1 dělí reálnou osu na 3 intervaly. V každém z těchto intervalů je druhá derivace stále kladná nebo stále záporná, takže stačí vždycky vybrat jeden jediný bod a zjistit znamení druhé derivace. Pak má stejné znamení derivace v celém intervalu. Takže tady vezmeme standardní tabulku. Body minus 1 a 1 jsou nulové body druhé derivace, proto v nich je druhá derivace rovna 0. No a teď v otevřeném intervalu minus nekonečno minus 1 vezmeme minus 2. Minus 2 na druhou jsou 4, takže 4 minus 1 je kladné číslo, exponenciál je kladná, součin dvou kladné, nižší číslo je číslo kladné. Takže druhá derivace je kladná v bodě minus 2, tudíž je kladná v celém otevřeném intervalu minus nekonečno minus 1. V otevřeném intervalu minus 1, 1 vezmeme bod 0. 0 na druhou minus 1 je záporné číslo, exponenciál je kladná, součin záporného a kladného čísla je číslo záporné. Takže druhá derivace v bodě 0 je záporná, tudíž je záporná v celém otevřeném intervalu minus 1, 1. V otevřeném intervalu 1 nekonečno vezmeme bod 2, takže 2 na druhou minus 1, takže 4 minus 1 je kladné číslo, exponenciál je kladná, součin dvou kladných čísla je číslo kladné. Druhá derivace funkce fx je v bodě 2 kladná, tudíž je kladná v celém otevřeném intervalu 1 nekonečno. Teď přidáme řádek týkající se funkce fx. Takže co víme o této funkci? V otevřeném intervalu minus nekonečno minus 1 je druhá derivace funkce fx kladná. Funkce fx je spojitá v intervalu minus nekonečno minus 1, který je zleva otevřený, zprava uzavřený. Proto funkce fx je konvexní v intervalu minus nekonečno minus 1, který je zleva otevřený, zprava uzavřený. V otevřeném intervalu minus 1, 1 je druhá derivace funkce fx záporná. V uzavřeném intervalu minus 1, 1 je funkce fx spojitá. Proto funkce fx je konkávní. V uzavřeném intervalu minus 1, 1. V otevřeném intervalu 1 nekonečno je druhá derivace funkce fx kladná. Funkce fx je spojitá v intervalu 1 nekonečno, který je zleva uzavřený, zprava otevřený. Proto podle věty o významu druhé derivace pro průběh funkce, funkce fx je konvexní v intervalu 1 nekonečno, který je zleva uzavřený, zprava otevřený. V bodě minus 1 i v bodě 1 existuje druhá derivace, tudíž tam existuje i první derivace. V bodě minus 1 přechází funkce konvexní ve funkci konkávní, v bodě 1 přechází funkce konkávní ve funkci konvexní. Proto body minus 1 a 1 jsou inflexní body grafu funkce fx. Žádné další inflexní body funkce fx nemá. No a teď můžeme přistoupit k vyvrcholení veškerého snažení a pokusit se zkonstruovat graf funkce fx. Takže ještě spočítáme funkční hodnoty ve významných bodech, takže v bodě 0 je funkční hodnota 1, že e na nultou je jednička. Funkční hodnota v bodech minus 1 a 1 je e na minus 1 polovinu, což se dá vyjádřit jako 1 lomeno druhá odmocnina z e. Takže začneme kreslit osa x, osa y, asymptota plus i minus nekonečno. Teď bod 0. Funkční hodnota v bodě 0 je jednička. Bod minus 1. Bod 1. No a teď otevře v intervalu minus nekonečno minus 1. Limita pro jdoucí k méně nekonečno je 0. Funkce je kladná. V tomto intervalu je rostoucí a konvexní. Ještě se tady vyznačíme, ještě omlouvám se pro body inflexe, takže teď to teprve můžeme zapsat. V intervalu minus nekonečno minus 1 je funkce kladná, rostoucí a konvexní.
intervalu minus 1, 0 je funkce rostoucí. Funkční hodnota v bodě 0 je jednička a funkce konkávní. V bodě 0, 1 je tečna ke grafu funkce rovna, má směrnici rovnou 0, takže musí být rovnoběžná s osou x. No a teď intervalu 0, 1 je funkce fx kladná, klesající a konkávní. A zbývá nám interval 1 nekonečno. V intervalu 1 nekonečno je limita pro jdoucí k nekonečno rovna 0. Funkce fx je klesající, kladná, klesající a konvexní. Graf by měl být souměrný podle osy y. Zdá se, že je. Ten graf této funkce, tato funkce je významná, při tomu grafu se říká Gaussova křivka. Pokud je vynásobená předpis pro tuto funkci konstantou 1 lomeno 2 odmocná ze 2 pi, tak je to hustota normovaného normálního rozdělení. S tím, že normální rozdělení je právě jedno z nejvýznamnějších. Graf této funkce, to znamená Gaussova křivka, byla na německé desetimarkovce, přitom byl portrét Karla Friedricha Gausse a byla tam nakreslena Gaussova křivka. Vážení přátelé, děkuji vám za pozornost.